Takže teď bychom se podívali na takzvanou třístupňovou křivku agregátní nabídky. O co vlastně jde? Jde jakoby o to, že existují takové dvě základní podoby agregátní nabídky. Jsou to vlastně takové dva extrémy. První je klasická agregátní nabídka, která vlastně vypadá tímhletím způsobem. To znamená, je v podstatě, můžeme říct, vertikální. Ano, a v podstatě se předpokládalo, že tahle nabídka je vždycky na úrovni takzvaného potenciálního produktu. Tak. Potom ten druhý extrém, vlastně to je keynesiánská agregátní nabídka, a keynesiánská agregátní nabídka zase vypadá takhle, to znamená, je v podstatě je to takový pravý opak, že jo, protože je vlastně horizontální, to znamená takhle rovná. Jo? A jakoby třístupňová křivka agregátní nabídky vlastně znamená, že ona jakoby spojuje tyhle ty dva grafy víceméně do jednoho, jinak řečeno tyhle ty dvě agregátní nabídky vlastně spojí do jednoho grafu. Jak to v podstatě jakoby udělá? Udělá to vlastně tak, že si prostě nakreslíme graf, tady budeme mít teda produkt Y a tady P cenovou hladinu, jo, stejně jako tady, jo, produkt, cenová hladina, no a to vlastně ta křivka, ta třístupňová křivka agregátní nabídky vlastně bude vypadat tak, že nejdřív je teda rovná, stejně jako tady, potom se začne takhle zvyšovat, no a potom na to navazuje vlastně tato AS, jo, která už je tady takhle rovná. Jo. Tady to je vlastně jakoby třístupňová křivka agregátní nabídky a označíme ji teda AS. Ano. Třístupňová křivka agregátní nabídky, protože vidíme, že má takové tři části. Jo. Rovná, tadyhle je vlastně, takhle jde přímo rovně nahoru, no a tadyhle je v podstatě jakoby, jo, takový ten přechod mezi těmi dvěma extrémy. To znamená, máme vlastně tři části. Tohle to je právě takzvaná, nebo říká se tomu keynesiánská část. Ano, keynesiánská část. Tady tomu se říká takzvaná střední část. Ano, střední část. No a tady tomu se vlastně říká takzvaná klasická část. Tak. No a my se teď musíme jakoby zaměřit na to, proč jakoby ta nabídka je nejdřív takováhle, pak takováhle a pak takováhle. To znamená, jak se to vlastně jakoby vysvětlují ty tři části. Jo, proč to vlastně jakoby ta nabídka prostě takhle vůbec může vypadat, jak oni to vlastně zdůvodní. Já jsem se na to pokoušel vymyslet nějaký příklad, tak uvidíme, jak se to povedlo. Nejdříve já budem řečit tu keynesiánskou část, jo. Takže keynesiánská část. Ta je vlastně takhle rovná, jo. V podstatě můžeme vidět, že v té keynesiánské části jakoby, když máme vztah toho produktu, který je tady na té ose a cenové hladiny, tak vidíme, že když se vlastně zvyšuje ten produkt, tak ta cenová hladina je pořád stejná, že jo? Protože když bude produkt takovýhle, tak cenová hladina bude takováhle, když bude produkt takovýhle, tak cenová hladina bude takováhle. Jo? Jak se to v podstatě jakoby vysvětluje? Vysvětluje se to jakoby tak, že budeme předpokládat to, že si tadyhle do toho produktu, nebo tadyhle k té křivce, tady na ten produkt, nakreslíme právě ještě ten potenciální produkt. Jo, bacha na to, ten potenciální produkt není přímo tadyhle pod tím. Jo, stejně jako to bylo tadyhle, jo, bacha na to. Jo, není přímo tadyhle pod tou částí, jo, to znamená, není přímo tady. Jo, on se vlastně kreslí někde tady. Jo, přibližně. To je potenciální produkt. Co to znamená? Budeme předpokládat, že máme vlastně v ekonomice pouze čtyři lidi, čtyři pracovníky, jo, budeme si to vysvětlovat jakoby na práci. Jo, můžeme pochopit, že bychom to mohli úplně stejně vysvětlovat na strojích, jo, to znamená na kapitálu. My tohle budeme vysvětlovat vlastně pro jednoduchost jakoby na práci. Takže máme vlastně v ekonomice pouze čtyři pracovníky. Budeme předpokládat, že když pracujou tři z nich, jo, tak prostě pracují třeba v nějaký firmě a vyprodukují tam pochopitelně nějaký produkt. A když pracují všichni tyhle tři, tak se vyprodukuje takzvaný potenciální produkt. Jo, to je jakoby nějaká hranice toho produktu. Potom tam máme ale ještě toho čtvrtého pracovníka, který v tuhle tu chvíli nepracuje. To znamená, že je nezaměstnaný. Ano. To vlastně jakoby znamená, že v ekonomice máme čtyři pracovníky, tři pracovníci zrovna teď pracují, tak vyprodukují takzvaný potenciální produkt. To je tenhle ten produkt. Jo? Potom máme tam ale ještě čtvrtého pracovníka, který teď zrovna nepracuje, to znamená je nezaměstnaný, to znamená tvoří vlastně určitou nezaměstnanost. A ta nezaměstnanost se značí U s křížkem a je to vlastně takzvaná přirozená míra nezaměstnanosti. Přirozená míra
nezaměstnanosti. Proč si tohleto říkáme? Důležitý je, abyste pochopili, že když se v ekonomice vyrábí potenciální produkt, tak to neznamená, že jsou zaměstnaní úplně všichni. Jo? I když se vyrábí potenciální produkt, tak existují určití lidé, kteří jsou v tuto chvíli nezaměstnaní. I když se prostě vyrábí potenciální produkt, tak to neznamená, že jsou všichni lidé zaměstnaní, to znamená, někteří lidé prostě nepracují. Jo? A ty tvoří takzvanou přirozenou míru nezaměstnanosti. Když to řeknu jinak, když se v ekonomice dosahuje přirozené míry nezaměstnanosti, jo, třeba 5% plácnu, tak se vyrábí potenciální produkt, jo, v té ekonomice. Jinak řečeno, když se na to podíváte, tak vlastně on se v té ekonomice může vyrobit větší produkt než jeden potenciální. Jak? No tím, že zaměstnám tady toho čtvrtého pracovníka, že jo? Jo? Takže to je důležité jakoby pochopit, jo? Protože to potom jakoby budeme potřebovat. Jo? Takže pojďme rovnou teda na tu keynesiánskou část. Ta keynesiánská část, budeme tady vycházet z takovýchhle těch předpokladů, budeme předpokládat, že tady prostě máme firmu. A v té firmě tady teďkon v tuhle chvíli pracuje pouze jeden pracovník, jo? Takže v té keynesiánské části jsme tady, jo? Jsme pod úrovní toho potenciálního produktu. Pracuje teda jeden pracovník, jo? Nebo když tak já to udělám tak, že by tam bylo víc místa, tak jestli já jsem, jo? Tak, tady je firma a v ní teda pracuje v tuto chvíli pouze jeden pracovník. Víme tomu, že teda tomu pracovníkovi v té firmě platí nějaká mzda, že jo? Řekněme 100 korun. Tak, tu 100 korun dostane tenhle ten pracovník, jo, to je tenhle ten. A on pochopitelně, protože tam pracuje a dostává nějaký peníze, tak taky vyrábí nějaké výrobky. A dejme tomu, že vyrobí výrobky třeba 10 kusů, jo? No a ty výrobky, že jo, s tím se bude dít co, no, ty se dají na trh a prodají se, jo, takže se prodají za určitou cenu, to znamená za určitou P, za určitou cenovou hladinu, můžeme říct, se prostě prodají. Jo, tak, teď v podstatě, to jakoby znamená, že se vyrábí v té ekonomice nějakých 10 kusů, jo, tak, teď v podstatě, co když dojde k tomu, že se zvedne poptávka po produkci této firmy, to znamená, ta firma teď vyrábí 10 kusů a uspokojuje nějakou poptávku. Jo? Co když se vlastně zvedne poptávka po produkci té firmy? No tak ta firma si řekne, no tak to bych jako, jo, že ta firma by vlastně chtěla vyrábět víc, že jo? Protože lidi taky víc poptávají. Jo? Chtějí víc výrobků tady od té firmy. Jo? Takže to vlastně znamená, že teď vlastně, když tady pracuje jeden pracovník, tak tady nám ještě zbývají tyhle ty dva pracovníci a ještě tady ten nezaměstnaný, že jo? Jo, nebo teď jsou nezaměstnaní všichni tři, jo. Tak, no a teď v podstatě ta firma teda půjde na ten trh, vidí, že jsou tam ještě tři pracovníci, což je docela dost, no a zase jednoho si najme. Jo. Tak, no a tomu pracovníkovi zase dá mzdu a může mu dát klidně mzdu 100 korun. Proč mu nedá třeba vyšší mzdu? Nebo, jo, protože no tak firma pochopitelně ta vyšší mzda, kdyby mu dali třeba 150 korun, tak ta firma by jakoby musela na toho pracovníka platit 150 korun, to znamená, musela by mu dát na mzdě 150 korun a to je pro firmu náklad, že jo, takže proč by mu dával 150 korun, když mu může dát stovku, jo, to má dát mu prostě stejně jako tomu předchozímu, jo. To znamená, když mu dá stejně jako předchozímu, tak i tenhle ten pracovník dostane 100 korun, taky vyrobí výrobky. Jo, taky dejme tomu 10 kusů třeba. Jo, a ty se zase prodají za nějakou cenu na trhu, že jo. Jo, pro nás je důležité to, že není potřeba v tuhle chvíli zvyšovat tohleto P, jo. Protože těch dalších 10 kusů stojí tu firmu vyrobit těch 100 korun, co se platí jakoby mzda, jako tomu pracovníkovi, jo. Takže těch 10 korun vlastně stojí tu firmu vyrobit 100 korun. Těch 10 korun taky stalo vyrobit 100 korun, takže ta cena může těch výrobků zůstat stejná, jo. Plácnu, že ta cena třeba bude, jo, 10 korun. Jo, 10 kusů se prodá, každý za 10 korun, takže se vydělá celkem stovka, ta se dá tady tomu pracovníkovi jako ta jeho mzda. Jo, a tady úplně to samý. Jo, zase pracovník vyrobí 10 kusů, každý se prodá za 100 korun a to se dá pracovníkovi jako jeho mzda. Jo, a je to v klidu. Jo, všimněte si, že prostě se zvýšil produkt z 10 na 20, jo, ale ta cenová hladina se nemusí měnit. Jo? A to je právě ten důvod, proč vlastně to vypadá takhle, jo? Protože tady prostě, když si to vezmeme nějak zajímavě, jdeme tomu bílou to nakreslíme, že tady, jo, když to nakreslíme do toho, tak tady vlastně byla nějaká poptávka, že jo? Jo? A vyráběl se těch 10 kusů, že jo?
No a teď se poptávka zvedla. No, tady teda 10 kusů a cenová hladina P1. No a teď se poptávka zvedla, takže firma najala dalšího pracovníka, ten vyrobil dalších 10 kusů, znamená teď už celkem 20, že jo, 10 a 10 je 20. No ale cenová hladina se nemusí měnit. Jo? Proč? Protože tady tomu se dala stejná mzda jako tady tomu. Jo? Protože oba dva prostě mají stejné mzdy. Jo? Teď to v podstatě jakoby možná, teď vám to trošku jakoby nedává smysl, proč zrovna musí mít jakoby stejný mzdy, ale teď, když se přesuneme vlastně na tu, jo, tady na ten druhý extrém, tak tam to hned uvidíte. Jo? Tak. Teď v podstatě, teda, dejme tomu, že teda navážeme na to a půjdeme tadyhle na tu, jo, na tu střední část. Jo? Tady vlastně vidíme, že teda závěrem bylo to, že protože se každému platí stejný mzdy, tak v podstatě se nemusí zvyšovat cenová hladina. Jo? On je to právě způsobený tím, že ten podnik, když jde tadyhle na ten trh práce a chce nějakého toho dalšího pracovníka, tak ono jich je tam ještě dost, že jo? Takže není potřeba někoho lákat nějakou vyšší mzdou. Ne, prostě řekne ta firma, ale mám tady místo, platím 100 korun, no, tak on se někdo najde, kdo k ním půjde pracovat. Jo? Takže není potřeba prostě zvyšovat mzdy, tím pádem není potřeba zvyšovat cenovou hladinu. Jo? Tak, teď se podíváme na tu střední část. Tak, střední část. Tak, co ta střední část? Teď v podstatě zase budeme mít tady tu naši firmu. Tak, ale teď budeme předpokládat, že tam vlastně pracujou tři pracovníci, jo? To znamená první, tenhle ten druhý a ještě tenhle ten třetí, jo? Takže pracují tam tři pracovníci. První, druhý, třetí. Takže tady venku nám ještě zbývá tenhle ten zelený, že jo? Jo? A teď v podstatě jde o to, že jakoby každému tomu pracovníkovi, prvnímu, druhému i třetímu, se zase platí podát mzda 100 korun. Jo? To znamená, tenhle první dostane 100 korun, tenhle 100 korun, tenhle 100 korun. A vyrobí nějaké množství výrobků. Jo? Zase vyrobí výrobky. Dejme tomu 30 kusů. Jo? A ty se pochopitelně zase za nějakou cenu prodají, že jo. Tak, teďkon ale pozor na to, že tadyhle vlastně vidíme, že když pracují tři pracovníci, tak se vyrábí potenciální produkt. To znamená, když pracují tyhle tři pracovníci, tak právě těch 30 kusů musí být ten potenciální produkt, jo. Takže, aby jsme to nematlali pořád dohromady, produkt, cenová hladina, tak, jo, a teď teda řešíme tuhle tu část, tak, jo, takže firma najímá tři pracovníky, každý mu dává 100 korun, stovka, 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 ty vyrobějí výrobky 30 kusů, protože pracují všichni tři, tak jsme si říkali, že oni tři vyrábějí ten potenciální produkt, jo, a jo, a v podstatě jakoby jde o to, že těch 30 výrobků se zase prodá za nějakou cenu, jo, aby se jo, mohla vlastně jakoby zase zaplatit tam mzda těm pracovníkům. Jo, takže vlastně máme jakoby nějakou výchozí úroveň, to znamená, tadyhle je ten potenciální produkt, že jo, to je těch 30 kusů, co oni vyrobí, a tady je nějaká výchozí úroveň P1, jo, to je to vlastně tohle, jakoby, jo. Tak, a teď najednou dojde k tomu, že zase, když tam hodím takhle poptávku, která jde takhle, teď se najednou zvedne poptávka. Zde 1 na D2. Vidíme, že by mělo správně dojít ke zvýšení produktu, ale také ke zvýšení cenové hladiny. Jo? To je vlastně rozdíl oproti této keynesiánské části. Že jo? Protože tam se cenová hladina neměnila. Jo? Teď je ale otázka, jakoby, čím je to způsobený. No, teď ta firma, když chce vlastně vyrobit větší produkt, to znamená produkt, řekněme Y3 třeba, jo? Tak to vlastně ona musí jít a najmout tadyhle toho posledního pracovníka, že jo. Jo. A najme teda tady toho pracovníka. Jenže problém je, že pochopitelně, když jste v té ekonomice byli 4 pracovníci, jo, tak předpokládejme, že ta firma se takhle dívala na ty 4 pracovníky, jo, a ta firma si říkala, no tak najmu ty 3 nejlepší, že jo. Tady toho, tady toho, tady toho. Ty jsou prostě nejlepší,
Jo? A můžeme předpokládat, že tenhle ten je prostě z nich nejhorší. Jo? Firma, jo, logicky, když si to vemete třeba i z vašeho pohledu, že jo, když prostě před sebou, když budete mít firmu a před sebou budete mít 4 lidi, 4 zaměstnance, a který z nich najmete, že jo, pochopitelně, jo, když chcete najmout 3, pouze 3 z těch 4, jo, a před váma stojí 4 lidi, tak vy v podstatě najmete, že jo, ty nejlepší, pochopitelně ty nejchytřejší, jo, takže jako první najmete ty nejchytřejší, a když potom náhodou budete potřebovat, jo, ještě někoho dalšího, tak prostě sáhnete i po tom, řekněme, hloupějším člověku, jo. To znamená, že ale vy si říkáte, hele, já ti dám mzdu 100 korun. Jo? A budeme předpokládat, jo, že on vlastně za těch 100 korun, jo, když mu vlastně dáte, vyrobí taky nějaký výrobky. Jo, tohle to je. Jo, to je ten náš bílej, tenhle ten. Ten taky prostě vyrobí nějaký výrobky. Ale budeme předpokládat, že jenom 5 kusů. Proč jenom 5 kusů? Tadyhle 3 vyrobili 30, budeme předpokládat, že každý 10. Ale tenhle ten vyrobí jenom 5 kusů. Proč 5 kusů? No protože je hloupější, jo, než tyhle ty. Jo, to je méně produktivní, jo, nebo se prostě víc fláká, jo. To znamená, není prostě tak, není to tak kvalitní pracovník, jo. A to znamená, že tady tomu jste dali 100, on pracoval, řeknu, 8 hodin a vyrobil 10 kusů. Tady tomu jste dali 100, on pracoval zase 8 hodin, vyrobil 10 kusů. Tady tomu jste dali 100, on pracoval 8 hodin a vyrobil 10 kusů. Tady potom chcete ale, aby taky vyrobil 10 kusů. Jenže on za těch 8 hodin, když mu zaplatíte tu 100, jo, tak on vyrobí 5 kusů. To znamená, vy mu vlastně musíte zaplatit víc hodin, že? Protože vy po něm chcete 10 kusů. Jo, takže vy mu v podstatě musíte dát třeba 150 korun, jo, plácnu za 10 hodin nebo 12 hodin, jo, to už jedno, prostě za víc hodin. No a on vyrobí 10 kusů. Jo, to je to, co vlastně chcete. Ale těch 10 kusů vás teda stojí víc. Jo, těch 10 vyrobit tadyhle těch 10 kusů vás teď stojí 150 korun. Protože tenhle ten prostě to je vaše poslední možnost, jo, to je ten hloupý člověk. Jo, vy to takhle musíte udělat, protože tadyhle už není nikdo jiný. Jo, to znamená, tadyhle ten člověk prostě, jo, za tu 100, za těch 8 hodin, jo, za kterým mu prostě dáte tu 100, jak on vyrobí 5 kusů. Jo, vy ale po něm chcete 10, že jo. Jo, to znamená, že vy mu vlastně, on prostě musí odpracovat více jak 8 hodin, jo, řeknu třeba 12, tak mu prostě musíte dát taky za těch 12 hodin větší mzdu, jo, celkově. Takže 150 korun. Jo, to znamená, že vlastně těch 10 zbývajících zase prodáte za nějaký P, ale to P už bude vyšší. Jo, zase se prodají. Jo, ale prostě za vyšší, jo, protože každý tenhle kus už vlastně bude stát 15 korun. Jo. No, tady se vlastně vyrobilo 30 kusů, jeden kus jsme prodali za 10 kč, to má vydělalo se 300 korun a každému se dala ta 100, jo, a v pohodě. Tady ten, jo, tady prostě těch 10 kusů stálo vyrobit 150 korun, protože je prostě hloupější, nebo je to prostě nekvalitní pracovník, tak to znamená, že se vlastně každý těch 10 kusů musí prodat za 15 korun, jo, 15 krát. 10 je 150 a to dáte tady tomu pracovníkovi na mzdě. Jo? To znamená, že tadyhle se skutečně dostaneme z 30 kusů na 40 kusů, tady těch 10, co nám vyrobil tenhle ten týpek, jo? Ale musí se prostě zvýšit mzda z P1, teda zvýšit cenová hladina z P1 na P2. Jo? Z P1 na P2. Jo? Tak. Jo, a tady v podstatě vidíte, že tadyhle jsme se dostali do nějakého, jo, do nějakého Y3. A to je právě jakoby určitá hranice té ekonomiky. Ta ekonomika prostě nemůže už vyrábět víc. Jo, proč nemůže vyrábět víc? No, protože všichni už jsou zaměstnaní. I tenhle ten poslední, ten hloupý pracovník, ten už je taky zaměstnaný. Má tady už není nikdo. Jo, to znamená, už prostě víc v té ekonomice nevyrobíte. Jo, no a to v podstatě jakoby znamená, že teď se dostáváme k řešení té poslední části. Jo, to je vlastně jakoby ta klasická část. Jak řečeno, to je vlastně tato část. Jo, takže zase jenom produkt, cenová hladina, takhle rovná, potom to je takhle nahoru a teď to jde takhle. A tady jsme se jakoby teda dostali už nějaký ten produkt Y3, jo, dejme tomu nějakých 40 kusů. Tak. No a teď vlastně, jakoby teda ta poptávka,
že ta poptávka jde teda tady tudy, jo? To znamená, odpovídá tomu nějaký, jo, P1. Tak, když se poptávka zvýší na D2, tak vidíme, že vlastně ten produkt, ten se nehne ani o kousek, to bude pořád stejný, ale zvýší se o hodně cenová hladina na P2, jo? A teď je jakoby otázka zase, jak to vysvětlit. Teď to vysvětlíme tak, že prostě budeme předpokládat, že tadyhle je ta firma, ta naše, kterou vlastně pořád sledujeme, a tam pracují teda všichni ty 4 pracovníci. Jo? To znamená, že se prostě v té ekonomice udělá skutečně těch 40 kusů. Jo? Jenže tady existuje ještě druhá firma. Pochopitelně v té druhé firmě nepracuje nikdo, že? Protože jsme se říkali, předpokládáme, že v té ekonomice jsou pouze 4 pracovníci. Jo? A takže a všichni pracují tady u té firmy, takže tady v té firmě nepracuje nikdo. Jo? Tak, první, druhá firma. Tak, a tahle firma si říká, hele, já bych jako potřebovala nějakého pracovníka. Jo? My budeme předpokládat, že mzda je, dejme tomu zase 100 korun. Jo? Každému se dejme, předpokládáme jednoduše, že každému se teď ve výchozí situaci platí 100 korun. Jo? A tahle firma si říká, hele, já bych taky potřeboval nějaký pracovníky, abych taky mohla vyrábět, prodávat výrobky, že jo, a něco třeba na tom vydělat, jo. Takže by potřebuje pracovníky. Tak vlastně ona udělá co? No ona udělá to, že půjde za tadyhle za tím prvním pracovníkem a řekne mu, hele, kolik tadyhle u té firmy dostáváš? No a ten pracovník, že jo, řekne 100. Tak ta firma řekne, pojď ke mně, já ti dám 130. Jo, a ten pracovník řekne, tak fajn, půjdu. Jo, takže mu nabídne prostě vyšší mzdu. Jo, to znamená tady vlastně dostává 100. Tady dostane 130 korun. Jo? Ale jo, to vlastně jakoby znamená, že tady se celkem vyráběl, když jsme vlastně všichni 4 pracovníci vyráběli tady, tak se vyráběl produkt 40 kusů. Jinak řečeno, tenhle vyráběl 10 kusů, tenhle taky 10 kusů, tenhle taky 10 kusů a tenhle taky 10 kusů. Má celkem 40, že jo. Teď ta firma tady tomu nabídla vyšší mzdu, tak ho takhle přetáhla. Ten pracovník bude pracovat tady pro tu firmu a v této firmě vyrobí taky 10 kusů. Jak řečeno, on vlastně už těch 10 kusů nevyrobí tady, ale tady. Všimněte si, že ten produkt je pořád stejný tím pádem, je pořád 40. 10, 20, 30 a teď tenhle pracovník vyrábí těch zbylejch 10 tady, to znamená 40, jo? 10, 20, 30, 40. Jo? To má ten produkt se nezměnil, jo? On jenom jediný rozdíl je v tom, že těch 10 kusů už nevyrábí tady v té firmě, tenhle ten pracovník, ale tady v té firmě. Jo, takže pořád prostě vyrábí, pořád se v té ekonomice vyrábí 40 kusů, jo. Ale problém je, že když tadyhle ten pracovník za těch, jo, vyrobil 10 kusů, tak za ně dostal 100 korun. Za kolik se teda musel prodávat jeden kus, aby se mu zaplatila tam mzda? No za 10 korun. Jenže tady vyrobí 10 kusů, ale platí se mu vyšší mzda, že jo. Což je tam mzda, aby ho ta firma přetáhla, tak mu musela vyšší mzdu. Má za kolik se tady bude muset prodávat ten jeden kus, aby se mu zaplatila mzda 130 korun. No 10 kusů, tak každý kus se bude muset prodávat za 13 korun. Takže vidíme, že cenová hladina stoupne. Jo? Takže produkt se nemění a cenová hladina jde nahoru. Jo? Protože ta firma prostě začne přetahovat ty zaměstnance od této firmy, tak musí taky nabídnout vyšší mzdu. A pokud tady vyrobí stejné množství jako tady, tak prostě, když tady vlastně se nabídne vyšší mzda, tak taky se musí zvýšit cenová hladina, jo, aby se tam mzda dokázala zaplatit. Jo, nebo aby ta firma dokázala tu mzdu zaplatit. Jo? Takže snad to bylo aspoň trošku pochopitelný. Jo, takže jsme vlastně jakoby řešili teda tu třístupnou křivku agregátní nabídky. Říkali jsme si, že vypadá takhle. První část, druhá část, třetí část, keynesiánská část, střední část, klasická část. Jo, ta keynesiánská část, když se vlastně zvýší ta poptávka, tak vlastně jsme pod úrovní potenciálního produktu, jo, takže se v podstatě při zaměstnání dalších pracovníků, to znamená, když ta firma chce zvýšit množství vyráběných produkcí, tak musí zaměstnat další pracovníky, protože jsme pod úrovní potenciálního produktu, tak na tom trhu práce je dost volných pracovníků, takže není potřeba nikomu zvyšovat mzdy, tím pádem i cena zůstává stejná, jo, cena je stejná, zvýší se produkt, cena je stejná. Jo? Potom jsme přešli k té střední části, kdy vlastně už jsme byli na úrovni potenciálního produktu, tak se zaměstnali, jo, zase stoupla poptávka, tak se zase firma potřebovala vyrábět větší množství výrobků. Jo?
No ale takže zaměstnala toho posledního pracovníka, který prostě už není tak kvalitní jako ty předcházející, že jo, takže taky vyrobí za daný čas míň kusů, takže aby vyrobil stejně kusů, to znamená 10, 10, 10, aby i tenhle vyrobil 10, tak vlastně musí pracovat delší čas a tím pádem mu taky musíme zaplatit víc na mzdě, že jo, bude pracovat díl, že jo. Jo, takže se vlastně musí každý ten kus vlastně potom prodat za vyšší cenu, aby jsme mu tu vyšší mzdu mohli zaplatit. Jo, takže zroste sice produkt, ale taky roste cenová hladina. No a tady je to vlastně ten poslední extrém, ta klasická část, kdy v podstatě ta firma pouze přetahuje ty pracovníky z jedné firmy do druhé. Jo, takže vlastně si vydá, ten produkt je pořád stejný. Jo, bude pracovat pořád stejný množství pracovníků. Jo. Původně pracovali 4, teď tady pracují 3 a teď tady 1, takže zase 4. Takže pořád 40 kusů se vyrábí, ale aby ho přetáhla, tak musí dát vyšší mzdu a když se vlastně ten výrobek jakoby chce prodat, nebo ty výrobky se chtějí prodat, jo, tak se taky musí prodat za vyšší cenu, aby tam zdá, aby se mu tam zdá tomu pracovníkovi mohla zaplatit. Jo, proto se musí zvýšit cenová hladina, zvýšit se cena těch prodávaných výrobků. Jo. Takže snad to bylo trochu pochopitelný a bylo to, tohle byla teda ta třístupňová křivka agregátní nabídky.